za možnou. Televize Prima uvádí Poselství bohů. Vesmíru jsou miliony a miliony hvězdných soustav. Nazýváme je galaxiemi. Každá z těchto hvězdných soustav obsahuje miliardy hvězd a nejméně dvojnásobek planet. Miliarda je tisíc milionů. Jedna z nejméně významných planet v naší hvězdné soustavě, Mléčné dráze, je tato, naše Země. Země není jen malá, ale je také mladá planeta. Mnohé planety jsou starší. Nejnovější výzkum přesvědčil miliony lidí, že naši Zemi před tisíci lety navštívili bytosti z těchto starých planet. Od doby, kdy tuto myšlenku podpořil svou knihou a filmem Erich von Däniken, se o ní stále diskutuje. Tento film přináší nové skutečnosti, které podporují správnost této myšlenky. Když před přibližně 5 miliardami let vznikla z kosmického prachu planeta Země, mohlo to na ní vypadat nějak takto. Uplynula asi miliarda let, než se na Zemi vyvinul život. Prvoci, rostliny, lesy, zvířata a člověk. Byl tento vývoj možný jen na Zemi, nebo jde o proces, k němuž může docházet i na jiných planetách? Víme, že fyzikálně je vznik všech planet totožný a můžeme proto předpokládat, že také vývoj člověka všude probíhá stejně. Biologický vývoj v naší sluneční soustavě může být chápán jako vývoj probíhající v celém vesmíru. Jak vysoká je pravděpodobnost života na jiných planetách? Pravděpodobnost, že hvězda má obyvatelnou planetu, lze vyjádřit v procentech, přičemž odhady se pohybují od 0,1% až po 10%. Přitom ale jenom naše Mléčná dráha obsahuje 200 miliard hvězd, což by při pravděpodobnosti pouhého 1% znamenalo 2 miliardy obyvatelných planet. Shrňme výroky obou expertů. Život je možný i na jiných planetách. Země není žádnou výjimkou. Pokud se starší planety vyvíjely podle stejných zákonů jako Země, mohlo by na nich být mnohem více inteligence, techniky a znalostí. Ale zpět od hvězd k Zemi. Co ví věda o vývoji člověka? Zde v Itálii byly v kamenouhelných slojích nalezeny tyto kosterní pozůstatky. Jejich stáří je odhadováno na 12 milionů let. Pocházejí ze savce podobajícího se člověku. Nebylo to ani zvíře, ani člověk. V Africe, na pokraji stepi Serengeti, vykopali badatelé kostru. Byl to už spíše člověk než zvíře. Jeho stáří je odhadováno na 2 až 3 miliony let.
Mezi oběma bytostmi uplynulo 9 milionů let. Kdy došlo k přerodu zvířete v člověka? Nevíme to. Blížíme se k naší době, neandrtálec. Poprvé se objevuje před 150 tisíci lety, ve starší době kamenné. O 100 tisíc let později vymírá. Nevíme proč. Objevuje se zcela nový lidský druh, člověk kromaňonský. Své jméno získal podle naleziště Kromaňon v údolí Rony v jižní Francii. Člověk z doby ledové. Dosáhl překvapivých výkonů téměř ve všech oblastech života. Znal už sociální uspořádání a pravidla společenského soužití. Vynalezl nástroj, který dodnes používáme, jehlu. Jehlou šil své kožešinové oděvy. Ohromeni stojíme před jeho skalními malbami ve francouzských a španělských jeskyních. Co se odehrálo v té době? Víme jen, že se člověk stal inteligentním, že začal pociťovat stud, pochovávat své mrtvé, že dospěl k citům, jako jsou přátelství a morálka. Věda hovoří o inteligenčním skoku. Neumí ho však vysvětlit. Tento přelomový okamžik ve vývoji člověka je dokonale doložen nálezy. Jiné nálezy však kladou otázky, na které dosud neexistují odpovědi. Austrálie. Také zde žila dlouho před nástupem prvních bytostí podobných člověku obrovská prazvířata. Dinosauři. Toto jsou skamenělé zadní partie jednoho z těchto obrovitých zvířat. Vypadaly nejspíše takto. Necelých 12 kroků od skameněliny dinosaura byla objevena další neuvěřitelná věc. Otisk lidské nohy. Je 60 cm dlouhý a 18 cm široký. Dinosauři žili asi před 150 miliony lety. Existovali snad už v této době bytosti podobné lidem. Na druhé straně zeměkoule v údolí řeky Glen Rose v Texasu jsme našli tyto otisky. Ve skamenělém bahně je zcela jasně rozpoznatelný otisk lidské nohy. A zde jsou otisky tlap dinosaurů. Jsou těsně vedle sebe stopy dinosaurů a lidí. Jakoby lovci pronásledovali zvěř, anebo pastevci hnali stádo. To vypadala zvířata, která zanechala v bahně své otisky. Jak ale vypadali lidé, kteří zanechali tyto stopy dlouhé 60 cm? Dnes by to znamenalo velikost boty číslo 82. Tito obři by museli vážit 5 metráků a měřit více než 4 metry. Byli to obři? Stopy jejich existence se nedají popřít. Jejich stopy byly nalezeny v jižní Africe, v Číně a na Jávě. Člověk je nenacházel jen v době prehistorické, ale také v době našich dějin. Ve čtvrté knize Mojžíšově se říká, viděli jsme také samotné obry, děti Enochovi z obrů, a byli jsme před našimi zraky jako hastroši, a takoví jsme byli i před jejich zraky. A ještě jasněji je psáno v první knize Mojžíšově. Obrové pak byli na zemi v těch dnech, ano, i potom, když vcházeli synové boží k dcerám lidským, oni rodili jim. To jsou ti mocní, kteří již zdávna byli, muži na slovo vzatí. Nejasnosti a mezery.
co se stalo s člověkem během onoho období 40 tisíc let. Člověk stále ještě žil v jamách a jeskyních. A náhle vytvořil nedosažitelně dokonalé stavby. Nyní jsme v Egyptě. Jsou to mistrovská díla. Ale kdo byli ti mistři? Věda nabízí mnoho teorií, ale žádná z nich není zcela přesvědčivá. Také v Mezopotámii, v dnešním Iráku, nacházíme stále nové svědky tohoto náhlého přechodu do nového světa. Tohle zůstalo s bájemi opředeného Babylonu. Přibližně tak měla vypadat slavná babylonská věž. Na druhé straně zeměkoule v Jižní Americe vznikly také rozvinuté civilizace. Tyto stavby nás dodnes fascinují svou krásou. Erich von Däniken a s ním mnozí další usuzují z tohoto skokového vývoje, který se prosadil na mnoha místech zeměkoule, že tehdy došlo k rozhodujícím změnám v lidském mozku díky návštěvě mimozemšťanů. Je to vůbec možné? Abychom odpověděli co nejpřesněji, možná nás navštívili inteligentní bytosti z jiných planet a my jsme výsledek této návštěvy. To znamená, že jsme kříženci vysoce vyvinutých mimozemšťanů. Pro tento názor nacházíme důkazy ve všech kulturách. Ve svitku Lamech, jednom z nejstarších semitských spisů, nacházíme překvapivý odkaz. Bat Enoch ujistila svého muže, otce Noahova, že nespala s hlídači nebes. Kdo byli tito hlídači? Byli to mimozemšťané? Zdá se, že ano, neboť Henoch, židovský prorok, je ještě konkrétnější. Zaznamenává tuto výčitku vůči strážcům nebes. Proč jste opustili nebe a spali s ženami a spojovali se s dcerami lidí, jak to dělávají synové země a jak to dosvědčovali synové obrů? Pumapunku je obec, která by mohla být postavena obry nebo mimozemšťany. Leží v bolivijském pohoří v nadmořské výšce 4000 metrů nad mořem, nedaleko od Tiahuanaca. Již před 100 lety napsal švýcarský cestopisec Johann Jakob von Chuli. Na cestě do Pumapunky jsme objevili na poli zvláštní monolit vysoký 155 cm a široký 162 cm. Jeho základna měří 52 cm a vrchol je drsný, 45 cm široký. Obsahuje dvě řady otvorů. Dolejší dva jsou velké a po straně postupně uspořádané. Ve středu jsou dva malé, čtvercové a také postupně uspořádané. Otvory od sebe dělí jednoduché římsy. Tento monolit je známý pod jménem El Espritorio, psací stůl. Nevím, na co sloužil tento andezitový monolit, ale psací stůl to určitě nebyl. Také nevím, co kdysi Pumapunku bylo. Je to kamenný útvar působící neuvěřitelnou silou, různorodostí a precizností. To, co tu leží, nebylo nikdy vysvětleno ani pochopeno. Španělský chorista Pieda de Sega označil Pumapunku jako staveniště s gigantickými terasami.
Nikdo nikdy nespatřil toto místo jinak než v troskách. Jeho krajan Antonio de Casta, který byl v roce 1651 biskupem v La Paz, ujišťoval. I když se dříve myslelo, že stavby byly dílem Inků, jakýmsi druhem vojenské pevnosti, nyní se domníváme, že tyto stavby pocházejí z doby před potopou. Pumapunku mi vyrazilo dech. Leží tu velkolepé panoráma z jiného světa a času. Leží tu v chaosu, ze kterého je možno vytušit uspořádání. Mohutné kusy žuly, andezitu a dioritu, šedozeleného kamene s velkou tvrdostí a odolností. Tento jeden metr vysoký dioritový blok má velmi ostrou drážku, širokou 1 cm a hlubokou 1,5 cm. Jako diamantovým vrtákem po celé délce bloku jsou vyvrtané ve vzdálenosti 4 cm od sebe jemné 1,5 mm otvory. Diorit je tvrdší než žula. Drážka ani otvory se s takovou přesností nedají opracovat kamennými, dřevěnými, kostěnými ani jinými nástroji, které měly Inkové k dispozici. Kdysi byly takové desky k sobě připojeny svorkami. Dodnes netušíme, z jakého byly materiálu. Preciznost jeho opracování svědčí o přesném a dokonalém plánování. Kamenné bloky se vyznačují různými plochami, které do sebe přesně zapadají. Tajemní architekti svému řemeslu dokonale rozuměli. Tyto bloky bychom dnes mohli nazvat prefabrikáty. Záhada kolem Pumapunka je nevyřešena. Kdo přichází v úvahu jako stavitel? Obři? Nebo potomci nebeských synů, kteří si tu postavili svou rezidenci? Nejenom v rukopisech, ale také v ságách a legendách mnoha národů se hovoří o návštěvě mimozemských, nás převyšujících bytostí, hovoří se tu o bozích. Pro vědu se zde otevírá bohaté pole působnosti. Například v legendě indiánů kmene Hopi. Dnes žijí v Arizoně. Hopi jako jediný indiánský kmen budují opevněné domy. Na jejich skalních kresbách můžeme vidět podivuhodné mechanizované bytosti s technickým příslušenstvím. Těmito kresbami se odlišují od jiných indiánských kmenů. Jejich legenda vypráví. Od ostrovu k ostrovu putovali naši předci směrem k pevnině. Každý ostrov, který opustili, se potopil do moře. Jen málo válečníků kmene Hopi vstoupilo na pevninu a i ti přišli o všechny své zbraně. A tu ze zářícího slunce přišly zvláštní bytosti, které jim přinesly nástroje lepší než ty, které měli dosud. Tyto bytosti vypadaly jinak než lidé našeho světa. Vládly neuvěřitelným silám a jejich kouzla byla silnější než oheň a blesk. Hopi je nazvali Kachina. Dodnes vyrábějí Hopi tyto postavy s uzavřenými helmami. Říkají jim Kachiny. Původ jména a vznik sošek vysvětluje bílý medvěd, syn posledního náčelníka kmene Hopi. V jazyce Hopi označuje jméno Kachina nejctihodnější duchovní osobu. Kachina byly ony bytosti, které kdysi pomohly mému kmeni v jeho boji o život. Jednoho dne nás opustili, ale slíbili, že se opět vrátí. Aby se naše děti nepolekaly, až se tyto podivuhodné bytosti opět objeví, zhotovovali jsme po mnoho generací tyto sošky, které vypadají jako Kachina.
Americe na úpatí královských kordilér ve výšce 4000 metrů leží Altiplano. Dodnes si tu indiáni vypráví. Před dávným časem jednoho dne, když slunce stálo nejvýše, sklouzl z nebe také dům. Vypadal jako zlatá pramice, kolem níž planul oheň. Na nebi nebylo jediného mráčku a přesto se země otřásala mohutným hřměním. Lidé se v hrůze vrhali na zem. Jen Aktehuma zůstal stát vzpřímen, neboť byl nejodvážnější a nejkrásnější. Viděl, jak zlatý také dům přistává na stříbrné misce jezera Titikaka a veškerý hřmot okamžitě přestal. A náhle před ním stála Oriana, bohyně nebes. Zvolila si Aktehumu za manžela a dala mu mnoho dětí, dříve než se svou zlatou pramicí vystoupila z třpitného zrcadla jezera Titikaka opět na nebesa. Indiáni hovořili a hovoří o také domě. Nemají totiž pro technická zařízení žádný výraz. Hluboko v brazilských pralesích u Rio Fresco žijí Kajapové. Tato řeka a džungle ohraničují jejich svět. Ještě dnes žijí volně jako jejich prapředci. Naše cesta k ním trvala 3 dny. Chtěli jsme natočit jejich tajné, dlouhodobé, přesně předepsané přípravy k rituálnímu tanci. S jednotvárnými zpěvy jsme slyšeli legendu Kajapů. Jednoho dne se Beb Kororoty objevil ve vsi. Byl oblečen do bo, které ho pokrývalo od hlavy až k patám. V ruce nesl hromovou zbraň kop. Někteří se pokusili s cizincem bojovat, ale jejich zbraně byly příliš slabé. Pokaždé, když se dotkli Beb Kororotyho oděvu, rozpadli se v prach. Bojovník, který přišel z vesmíru, se musel smát slabosti těch, kteří proti němu bojovali. Aby jim dokázal svou sílu, zvedl svůj kop, namířil jej na strom nebo kámen a zničil jej. Žil s nimi 10 let, potom je navždy opustil. Legenda říká, že cizinec byl oděn v bo. Co je to bo? Tento oděv ze štípaných palmových listů se ještě dnes jmenuje bo. Bo je rituální oděv, který si Kajapové zhotovují pro svůj největší svátek. Jeho podobnost s oděvy našich astronautů je zarážející. Dokonce i pohyby tanečníků připomínají chůzi našich astronautů na měsíci. Tyto snímky bo pocházejí z roku 1952, tehdy ještě nikdo neznal, tím méně Kajapové, oděv a výzbroj našich astronautů. První astronaut obletěl Zemi teprve v roce 1961. Přesouváme se na západ od Jižní Ameriky přes Tichý oceán k Tahiti. Kouzlo Jižního moře, tanec Hula Hula, je dnes často již jen turistickou atrakcí, ale staří lidé dosud vyprávějí legendu o bohu Arihi. Kdysi žil náš národ v jiné, temné zemi. Naše pleť byla tmavší a v noci jsme byli slepí. Jednou v noci se ale slunce osvětlilo 3 měsíci. Jeden z nich klesl na vrcholek hory Uru a nastala tma. Nejodvážnější z kmene tam při východu slunce nalezli Arihiho, syna bohů.
Jeho pleť byla jako mořská pěna a jeho vlasy jako zlato. Na lodích rychlých jako šípy nás dovedl do nové vlasti, na ostrovy květin a zpěvů. Pro ty, kdo nevěří legendám, v každém naučném slovníku je psáno, že nejvyšší kasta ostrovanů je dodnes přesvědčena, že pocházejí z bohů. Stranou turistického ruchu a téměř zapomenuty jsou Karolíny, skupina ostrovů k severovýchodu od Austrálie. Hlavní ostrov Ponape je třikrát větší než stát Vatikán. Je to tropický ráj. Jen pár kilometrů od Ponape je maličký ostrov Temuen. Nikdo z domorodců ho však nenazývá tímto jménem. Říkají mu Nan Madol. Tak se jmenuje čedičové město na ostrově. Toto bylo kdysi město Nan Madol. Dnes jsou tu jen rozvaliny. Vstoupit je možno jen do této malé části. Stojatou vodou kanálů, zakrytých liánami, se náš tým propracovával k čedičovému městu. Projížděli jsme světem, který je domovem vzácných ptáků a rostlin. Nic v Nan Madolu nepřipomíná veselou architekturu jižních moří. Tyto pochmurné stavby jakoby pocházely z jiného světa. Působí tu cize. V delších volných úsecích již zůstaly jen základové zdi. Všechno ostatní pohltil prales. V 80 stavbách tu na sebe bylo navršeno 400 000 čedičových sloupů. Mnohé z nich jsou vysoké 10 metrů. Některé sloupy jsou dlouhé až 12 metrů a váží více než 10 tun. Kdo a proč tu vybudoval tato obrovská zařízení? Kolika dělníků bylo zapotřebí k navršení těchto obrovských hmotností a jak dlouho to trvalo? Kde všichni žili? Určitě ne na tomto maličkém ostrově. Jakým způsobem dopravovali tyto čedičové sloupy? Na tomto ostrově se setkáváme s mnoha otázkami. Neodpovídají na ně ani kresby, ani nápisy. Domorodci, kterých jsme se ptali, mlčí. Ale legenda nám sděluje. Cizí bůh s drakem, který plival oheň, mohl jen vyslovit kouzelné zaklínadlo a obrovské kvádry čediče sami přilétali přes moře ze vzdáleného lomu a vršili se jeden na druhý. Byl to drak? Sotva. Ale jak mají přírodní lidé popsat technický postup, který ještě nikdy neviděli? FBI na stopě spiknutí. Říkáte, že je to jen pomsta? Soukromí detektivové ve hře Vysoké politiky. Austrálie. Brána k pátému světadílu Sydney. Beton, ocel, nejmodernější technika a ve vnitrozemí zvyky z prehistorických časů. Hu, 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 hu.
Vesnice a skalní kresby vyprávějí o návštěvě božské bytosti. Podávají zprávu o Vondyni, bohyni mléčné dráhy. Připlula na své třpitivé lodi z vesmíru, poradila a pomohla a opět se vrátila. Vondinia snad sebou přinesla také vrhací nástroj, který neexistuje nikde jinde na světě – bumerang. S jeho aerodynamickým tvarem se v přírodě nesetkáváme. Nemohlo jít ani o náhodný objev. Tady museli zapůsobit technické znalosti. Jak dokázali primitivní australští domorodci objevit letové vlastnosti lovecké zbraně, která se, když mine cíl, vrací na místo, z něhož byla vržena? Se stejnými zákony aerodynamiky staví dnes letecká technika rotorové listy vrtulníků. Dnes. Ale už dávno před naší dobou existovala zobrazení podobných létacích strojů a podivuhodných létajících bytostí. Opravdu, musel by to být zázrak, kdyby na celém světě skoro ve stejné době všichni umělci všech národů měli stejné představy. Nebo snad zobrazovali něco, co skutečně viděli? Létající tělesa mimozemšťanů. Před více než 5000 lety vynalezli Sumerové, kteří dnes žijí v Iráku, klínové písmo a válečkové pečetidlo. Razítko a malé válečky. Nejsou o mnoho větší než krabička zápalek. Co na nich vidíme? Ptačí lidi? Koule na nebi. Bohy s hořícími pochodněmi na zádech. Sumerské nebe bylo obydleno podivuhodnými bytostmi. Archeologové tvrdí, že jsou to jen abstraktní obrazce. Ale pak by bylo sumerské umění jediným, které bylo na samém počátku abstraktním. U všech ostatních národů byly počátky umění naturalistické a předmětné. Je okřídlený bůh Garuda. Ještě dnes erbovní znak Thajska také jen symbolem? A co andělé křesťanů? Jsou to také okřídlené bytosti, obohacené duchovním bohatstvím víry. Neznají ani čas, ani prostor. Jejich vlastí je nebe. Egypt, Káhira. Její muzeum je známo pečlivostí, s jakou ověřují všechny nálezy. Také zde nacházíme velký počet bytostí s křídly. Asi nejvíce překvapí tento dřevěný model. Je starý přes 2000 let. Dlouhou dobu byl pokládán za staroegyptské zobrazení ptáka. Teprve v roce 1965 se zjistilo, že tomu tak není. Žádný pták na světě nemá tak vysoko posazená ocasní pera. Podobně vypadají plachetní letouny. Jeho hmotné poměry jsou aerodynamicky ideální. Je schopen létat. Tento mistrovský výtvor vznikl ve stínu pyramid. Velká čínská zeď je dlouhá 2700 kilometrů. Jsme v Pekingu. Také ve staré čínské kultuře existují svědectví o zvláštních létacích strojích.
Dva létající vozy nad davem lidí. Tato kresba tuší pochází z raného středověku, je ale kopií z mnohem dřívější doby. Možná, že jde o legendu z dob národa Tsi Kung. Národ Tsi Kung žil v Číně asi 2000 let před naším letopočtem. Dva muži na létajícím voze, který je ozdoben dvěma praporci. Znak na nich označuje symbol nebes. A zde jsou znaky z doby Čangu, z jejich znaků vznikl dnešní znak označující pojem nebe. Tehdy ale vypadal jinak, a to jako znak pro toho, kdo přichází z nebe. Můžeme z něho usuzovat nadávnou návštěvu z nebes. Povšimněte si tohoto kola. Od rýžových polí Číny až k nejmohutnějšímu veletoku Kolumbie, řece Magdaléně. Tam, kde řeka proráží pohořím, lemují její cestu podivuhodné kamenné postavy. Byly vytvořeny prastarým indiánským kmenem Chimu. Skamenělí strážci stojí před hroby, v nichž byly nalezeny neobvyklé zlaté šperky. Tyto okřídlené bytosti. Toto je Tekendama, hlavní bůh Chimů. Přišel z hvězd, přinesl sebou mravy a zákony a splodil mnoho synů a dcer dříve, než se vrátil na nebesa. Tento zlatý šperk odpovídá dokonale zákonům aerodynamiky. Je to letadlo? Mohl by také představovat ptáka. Ne, nemohl. Vždyť žádný pták nemá křídla umístěná pod tělem a žádný nemá tak svislá ocasní pera. Takových předmětů byla nalezena celá řada. Pokud v prehistorických časech existovala letadla, musely existovat také přistávací plochy. Jako dráhy na náhorní planině v jižním Peru. Věda až dodnes nenašla přesvědčivé vysvětlení, k čemu byly před tisíciletími vybudovány tyto dráhy, které lze rozpoznat pouze ze vzduchu. Jak to tedy mohlo být, ptá se NASA. Kosmická loď se přiblíží až na okraji atmosféry Země a odsud odešle přistávací stroj, který potřebuje startovací a přistávací dráhu. Budou mít kosmické lodi budoucnosti kulovitý tvar? Pravděpodobně ano. Pro naše dosavadní poměrně slabé pohonné motory je nutná tuškovitá forma, musí totiž prorazit zdí zemské atmosféry. V beztížném stavu ve hvězdném prostoru je ideální tvar koule. Ilustrátoři vědecké fantastiky to vědí. Tyto žulové koule byly nalezeny v pralesech Kostariky. Mají průměr přes 2 metry. Jak dokázal člověk před 3000 lety tak přesně opracovat tyto obří kameny? A co je důležitější, proč je vůbec vytvářel? Citát z archeologické zprávy. Koule z Kostariky musíme přiřadit k nevyřešeným megalitickým hádankám tohoto světa. Mohly by to být modely kosmických lodí? Kulovité vesmírné lodi s přistávacími podvozky, to je jedna z možností. Co ještě pomáhalo mimozemským návštěvníkům dostat se na Zem? Snad tyto rakety na náhrobku v posvátném městě Májů, Palenque. Je to astronaut u řídícího panelu? Všimněte si jeho levé nohy, ovládá pedál. Mohli také
přiletět s létajícími tělesy, takovými, jaké snad viděl americký astronaut McDivitt z vesmírného modulu Gemini 4. Zde vidíte tento létající objekt na snímcích NASA. Je to UFO, létající podšálek? Lidé stále něco takového vyhledávali. Existují fotografie, dobré, špatné i sfalšované. Tyto snímky pokládají ti, co věří v UFO, za pravé. To bylo fotografováno ve Štýrsku 23.5.1971 člověkem na dovolené na normální barevný film. Povšimněte si tvaru oblaků. Na tomto snímku se jejich tvar nezměnil, ale objekt je nyní vlevo nahoře, musel se tedy pohnout. V den pořízení snímku byla oblačnost ve výši 1 000 metrů. Podle toho můžeme vypočítat velikost létajícího předmětu. Jeho průměr je 23 metrů. Je-li to UFO, proč nepřistálo? Že by nás jenom pozorovali? Shromažďují pouze informace? Jsou to neznámé létající objekty nebo optické klamy? Existují vůbec? Přistanou někdy? Nevíme to. Víme o tom tak málo, jako o vzhledu mimozemských astronautů. Vypadají jako muž z Palenque? Jako terakotové figurky z Ekvádoru? Jako tento dogu z Japonska? Jako tento ze skalní kresby v horní Itálii? Jako velký bůh Mars ze skály na Sahaře? Jako postavy na australských skalních kresbách? Jako loutky kachy na kmene Hopi? Či snad jako kamenní strážci z mexické Tuly? Snad nám poskytnou některé údaje o postavách mimozemšťanů staré, jen částečně rozluštěné rukopisy Májů. Tyto staré majské rukopisy jsou známy již celá staletí. Dosud byly rozluštěny jen z menší části. Zobrazují technické zařízení, které nám dnes připadá známé. Povšimněte si svítilny na hlavě této postavy. Takovou svítilnu a podobný kyslíkový přístroj nosí také naši astronauté. Proč by měli mít mimozemšťané úplně stejnou stavbu těla jako my? Moderní biologie nám na to dává odpověď. Podle dnešního stavu biologického výzkumu vedou stejné vnější podmínky k vytvoření podobného tvaru těla a podobných orgánů i u geneticky rozdílných bytostí. Vypadají oni jako my, nebo my vypadáme jako oni? Kdo je tedy čí napodobeninou? Jsou to zbytečné úvahy. Vzdálenosti mezi Zemí a jinými slunečními soustavami jsou tak veliké, že je nelze překonat během jediného lidského života. Je tedy možné, že existovaly mnohem mohutnější pohonné síly a tedy i mnohem větší zrychlení, než známe dnes. Bylo to opravdu možné? Ano, je to myslitelné a dokonce i teoreticky možné. Především pomocí takzvaných fotonů, částic světla. Neboť věda si představuje, že světlo se skládá z takových částic, které byly vystřeleny rychlostí světla. Ta je asi 300 000 km za sekundu. Tyto fotony mohou sloužit k pohonu. Ani to není k ničemu. I kdyby člověk dosáhl rychlosti blízké rychlosti světla, musela by posádka rakety strávit na cestě k jiné hvězdné soustavě stovky let. To, že tomu tak není, dokázal svou teorií relativity Einstein. Při tak velkých rychlostech začíná působit časový posun. Co to znamená? Je to velmi zvláštní jev. Na každém nebeském tělese, ať už je to planeta nebo kosmická loď, jdou hodiny jinak. Vždy podle zrychlení nebo rychlosti, s níž se těleso pohybuje ve vesmíru. Čím větší je rychlost tělesa, tím pomaleji na něm ubíhá čas. Ač je to neuvěřitelné, čas se nerovná času. Tato tabulka ukazuje časové posuny, když se raketa pohybuje vesmírem rychlosti 1 000 000 000 km za hodinu. Vlevo jsou uvedeny roky, které uplývají pro posádku rakety. Vpravo roky, které probíhají ve stejném čase na Zemi. Čím déle je raketa na cestě, tím větší je rozdíl mezi časem, který uběhl na raketě, a léty, která uběhla na Zemi. Po 15 letech letu vesmírem uplynulo na Zemi už 80 let. Představme si, že na této pozemské stanici pracuje člověk a jeho bratr dvojče letí obrovskou rychlostí ve vesmíru. Pro muže v raketě uplynulo teprve 15 let, ale muž, který zůstal na Zemi, zatím zestárl o 80 let.
Čím déle je raketa na cestě, tím větší je rozdíl mezi časem v raketě a časem na Zemi. Po 50 letech strávených v kosmické lodi uplynulo na Zemi již 420 tisíc let. Je to nepředstavitelné. Už v biblickém žalmu se hovoří o časovém posunu. Neboť tisíc let jsou před tebou jako den, který uplynul včera. Máme k dispozici výpočty motorů, které téměř umožňují dosahovat rychlosti světla. Proč by nemohly být inteligentní bytosti na starších planetách duchovně i technicky o tisíciletí pokročilejší? Proč by u nich už dlouho nemohla být naše teorie praxí? Znamená to, že oni tu být mohli. Pokud tu byli, bylo by to vysvětlení mnoha záhadných nálezů. Například tento rytý obraz v severním Chile byl odhalen teprve nedávno. Je to bytost podobná robotu se čtyřrohou anténovitou hlavou. Je dlouhá 120 metrů a je vyryta do pískovce. Poselství bohů, nebo spíše poselství pro bohy? Věda tvrdí, že jde o kultovní symbol. Symbol pro koho? Ryté kresby podobného typu jsou rozpoznatelné jen z velké výšky. Ze Země vypadají jenom jako náhodné a nesmyslné rýhy. Teprve letci v nich rozpoznali postavy. Byla Jižní Amerika oblíbeným přistávacím místem mimozemšťanů. Sloužily jim tyto ryté obrazy jako signály. Podobné ryté obrazy jsme našli i v Kalifornii. Tyto jsou v Anglii. Bílí koně z Uffingtonu. Datum jejich vzniku nelze určit. Jsou velmi dobře viditelné, neboť obyvatelé hrabství již odedávna jednou ročně obkládají tyto tvary bílými oblásky. V blízkosti se nachází vrch slunečních božstev. Jeho stáří také nelze určit. Další vrch je o 20 000 km dále v pralesích Venezuely. Je stejně veliký a má stejný tvar. Je právě tak zasvěcen slunečním božstvům, ale jaká sluneční božstva to byla? Zdá se, že v některých dobách nehrály vzdálenosti žádnou roli. Jak jinak lze vysvětlit to, že kamenná postava v Mexiku drží stejný předmět, jaký vidíme na tomto staroperském reliéfu? Existuje tedy vůbec nějaké vysvětlení těchto skutečností, pokud nesouhlasíme s působením bytostí schopných létat? Letková pustina v severním Chile. Opuštěná a zapomenutá. Tento svah odhalili archeologové z letadla. V pískovci jsou vytesány postavy a létající bytosti. Vedle geometrických obrazců je nepochybně nápis. Poselství zaměřená k nebi? Pro koho? Nad prastarými městy zavátými pískem letíme ze severního Chile do Rio de Janeiro. Naším cílem je hora Gavea. Její vrcholek byl opracován na obrovskou lidskou hlavu. Koho vlastně mohlo napadnout opracovat celou horu? Američané to udělali podobně. Vytesali z vrcholků hory Rushmore hlavy čtyř nejznámějších prezidentů. Při použití našich moderních strojů to není složité. Kde ale vzali lidé doby kamenné nástroje, jimiž vytesali v této výšce z tvrdé žuly nové tvary? Kameny z Karnaku v Bretani.
Stojí tu jako na přehlídce, celkem 13 řad. Řady jsou dlouhé několik kilometrů, 3000 bloků. Jejich stáří přesahuje 5000 let. K jakému účelu a pro koho byly vytvořeny? A věda k tomu dodává. Jsou to kultovní místa bohů. Neříká ale kterých bohů. Když v 16. století připluli Španělé do Střední Ameriky, objevili zde vzkvétající společnost s velkými městy. Španělé nezničili jenom chrámy a pyramidy, ale také vzácné rukopisy. V červenci roku 1562 napsal biskup Diego de Lambda: našli jsme velké množství knih s kresbami, ale obsahovaly jen samé lži, kacířské myšlenky a proto byly všechny zničeny. Tuto katastrofu Májů přežili jen 3 rukopisy. Dnes jsou v muzeích v Madridě, Drážďanech a Paříži. José de Acosta, jeden z přímých účastníků, napsal: v Yucatanu bylo velké množství knih, ve kterých vzdělaní domorodci zachovávali svoje poznatky o planetách, přírodních zákonech a starých tradicích. Asi takto Tikal mohl kdysi vypadat. Velkoměsto starší než Řím. Dnes tyto zříceniny pohlcuje džungle. Tam, kde byly krásné pyramidy a paláce, je zelené moře. Dodnes se tyto 3 majské rukopisy nepodařilo rozluštit. Jediné, co se dalo přečíst, byly názvy obcí, jména vládců a majský číslicový systém. Z toho můžeme usuzovat, že astronomie Májů byla neuvěřitelně pokročilá. Jejich astronomické tabulky se zabývají dráhou Marsu, Jupitera, Venuše a oběžnou dráhou Země. Májové měli tabulku se všemi zatměními slunce a měsíce. Již v roce 1937 zaznamenal profesor Herbert Nolgusum v časopise pro etnologii: tabulka zatmění je tak geniálně sestavena, že je možno přesně na den určit a odečíst na 100 let každé jednotlivé v oblasti vůbec možné zatmění. A kromě toho každé jiné teoretické zatmění. Dráhové údaje Venuše znali Májové natolik přesně, že v 6000 letech se zmýlili jen o jeden jediný den. Takové přesnosti bylo dosaženo až v moderní astronomii. Ještě v době ničení majských rukopisů se kněží schovávali v jeskyních a zapisovali své staré vědomosti. Jedna z takto vzniklých knih se nazývá Popol Vuh. Z ní se dovídáme, že v pradávných dobách se stoupili z nebe 4 bohové v azurově modrých oblecích. Jednalo se o mudrce, velké posly vědy. Nazývali je srdce nebe. Od těchto nebeských učitelů získali Májové své přesné matematicko-astronomické znalosti. Zaznamenali dokonce, jak jejich učitelé zase odešli. Odešli přes vrch Hakavic. Nebyli ženami ani dětmi pochováni. V odborné literatuře se dočteme, že Májové neznali kolo. Něco tu muselo archeologům uniknout. Upozorňoval jsem na to ve svých knihách, že jsem v různých majských zříceninách kola objevil. Co tady vypadá jako neforemný kamenný útvar, byla kdysi majská socha. Při podrobnějším pohledu je vidět na zádech sochy něco podobného jako ozubené kolo. Celé dny jsem procházel zříceniny v Copán, v dnešním Hondurasu. Pod zbytky, které zanechali archeologové, jsem našel toto. Kamenná ozubená kola. Podrobnější průzkum kamenné suti v Tikale ukázal další, tentokrát menší kamenná kola. Dokonce jsem objevil rozlomené kolo s kolovým nábojem. Jsou to pozůstatky vyspělé techniky.
Techniky, kterou Májové převzali od svých nebeských učitelů. Spálená země. To se lidé pokusili v britském Hondurasu osvobodit město Májů, Lubántun, od džungle ohněm. V češtině Lubántun znamená místo padlých kamenů. Zde v rozvalinách chrámu pod převráceným obětním kamenem byla nalezena lebka z nejčistšího horského křišťálu. Májové říkali horskému křišťálu zmrzlá voda nebes. Odborníci došli k závěru, že lebka je vyřezána z jediného kusu křišťálu. Křišťál je opracován kolmo na svou osu. Horský křišťál má tvrdost číslo 7. Je tedy příliš tvrdý pro opracování ocelovým blátem. Přitom ani v mikroskopu s vysokou rozlišovací schopností nenacházíme žádné stopy opracování. Neznáme přesně jeho stáří. Snad 3, snad 5 000 let. Stavitelské dovednosti, umělecká síla, technické znalosti, smíme vyloučit kosmické vlivy? Kdysi museli existovat znalosti, které se během tisíciletí ztratily. Jak by jinak bylo možné, aby mnoho tun vážící kameny Stonehenge byly přesouvány na velké vzdálenosti a vršeny na sebe? Obrovitý kámen v Karnaku ve Francii. Obelisk z Asuánu v Egyptě. Balvany tvořící zeď v Sacsahuamanu v Peru. Čedičové sloupy v Nan Madou. Balvany v terasách v Baalbeku. Největší z těchto balvanů váží 2000 tun, tedy tolik, co by vážilo 20 lokomotiv. Moai na Velikonočním ostrově. Tito svědkové neznámé tajuplné minulosti jsou známí již tisíce let. Může je vidět každý a mohl je vidět kdykoliv. Mnohé z nálezů patřících minulosti ještě nebyly objeveny. Na všech zemských šířkách pracují archeologové. Každý den vynášejí na denní světlo nové nálezy. Malé, velké, nepodstatné, významné, záhadné. Teprve před několika lety došlo v jižním Peru k překvapivému nálezu. Šlo o kameny z řeky Ika. Již dříve byly podobné kameny nalezeny v hrobkách, ale nikdo jim nevěnoval pozornost. Když ale došlo ke změně toku malé říčky Ika, ležely ve vyschlém řečišti tisíce těchto kamenů. Dnes je po této raritě taková poptávka, že jejich kopie odpovídající pravým kamenům jsou pro turisty vyráběny průmyslově. Odborník podává vysvětlení k tomuto nálezu. Věřím, že objevení kamenů v řece Ika je ta nejvýznamnější událost v archeologii našeho století. Jde o viditelný důkaz toho, že už před tisíci lety existovaly nám neznámé civilizace. Tyto kameny zobrazují chronologický průběh operace srdce. Vlevo zavádí lékař infuzní trubici do pažní žíly pacienta. Lékař a jeho asistent nalévají uspávací prostředek. Vpravo se lékař naklání nad pacientem a začíná operace. Lékař vlevo otevřel hrudní koš. Zatímco lékař podvazuje cévy, podávají mu nové nástroje. Vlevo nahoře drží lékařovi ruce srdce. Již tehdy dokázali zobrazit srdce s takovou anatomickou přesností. Víme o úspěšných operacích lebky, které byly vykonány již před tisíci lety. Tato lebka je stará 4 000 let, je dokladem takové operace. A zde tento kámen z Iky. Překvapují také další zobrazení na kamenech. Dinosaurus, mapy světa, muž se zvětšovací lupou, muž s dalekohledem. Před 3 000 lety. My ale známe dalekohled teprve 400 let. Dalekohled již před 3 000 lety. Přesné lékařské znalosti. Schopnost architektonické tvorby. Špičkové technické výkony.
nacházíme ještě další poselství bohů. V Bolívii nám jeden kopec poskytl důkazy o pradávných znalostech, které v nás vyvolávají ještě dnes ohromení a údiv. Při putování pralesem a džunglí se setkáváme s Erichem von Denikenem, který je tu na jedné ze svých výzkumných cest. Ze země vidíme toto, labyrint teras, zahnutých schodišť a skalních sedátek. Mohlo by to být jedno z kultovních míst, takových, o kterých hovoří věda. Pak ale mohlo vzniknout na tomto místě jen proto, že tu už dříve existovala technická základna. K čemu sloužily tyto dvě kamenné kolejnice, každá široká 30 cm? Jsou položeny souběžně a vedou k vrcholu, k nebi, k němuž, jak vypráví naši indiánští průvodci, vystoupili bohové s ohnivými koňmi. Je tu mnoho nevysvětlitelného. Skalní terasy, které nemají žádný smysl, kamenné kolejnice, které nemají žádný cíl. Tady ale nacházíme vysvětlení. Ve středu kamenné nádrže je kamenná kupole s otvory ve skále propojené rourami. Co to bylo? Ruští archeologové nám nabízejí touto skicou odpověď. Je na ní zařízení pro vymývání kovů z Arménie. Téměř dokonalá kopie vymývacího zařízení z Bolívie. Mohlo se to odehrávat takto. V nádobě se usazoval drahý kov, lehčí horniny byly odplavovány. Tady se vymývalo stříbro, zlato a platina. Tvář, ruce a kulový okraj tohoto šperku jsou z platiny. Z platiny jsou také oči této zlaté masky. Platina se taví při 1800 stupních. Umíme ji zpracovávat teprve 100 let. Lidstvo má prastarou touhu přiblížit se nebi. Proč? Že bychom toužili po naší druhé vlasti. Proč by jinak člověk stavěl pyramidy, které se zabodávají do nebe? Proč všude na světě? Proč člověk stavěl chrámová města na vrcholcích hor, jako toto v Peru na Huana Picchu, ve výšce 3000 metrů? A ještě výše vyhaslá sopka Licancabur v severním Chile, ve výšce 6200 metrů. Na okraji tohoto kráteru se nachází nejvýše položené kultovní místo lidstva. Zde byl člověk bohům nejblíže. Vidíte obrázky, které ještě nikdy nebyly zachyceny na filmu. Dole, těsně u zamrzlého jezera, je druhá svatyně. Na ledovém povrchu kráterového jezera obětoval člověk bohům zlato. Když sluneční paprsky rozpustili led, klesly dary do jícnu sopky. Bohové přijali oběť. V útrobách Licancaburu leží hodně zlata. Hora Mojžíš, nazvaná podle muže, jímž začala nová kapitola dějin lidstva. Na této hoře obdržel Mojžíš 10 přikázání, tak to říká Bible. V Biblii je mnoho míst, jejichž překvapivá vysvětlení jsme nalezli až dnes. Trouby z Jericha. U proroka Jošuji čteme: A když zazněl zvuk trub, zhroutili se zdi a lid vstoupil do města. Jericho bylo pokládáno za nedobytné. Zde došlo k zázraku z pozouny. Byl to zázrak? Je to technická skutečnost. Toto jsou dnešní trouby z Jericha, nejmodernější zvuková děla Evropy. Vytvářejí neobvykle mohutné zvukové vlny, které díky vysokým frekvencím dokáží zničit látky a opevnění. A je tu zase ta staronová otázka, odkud znali lidé, o nichž hovoří Bible, tuto technickou možnost? Potom, co omítka zatvrdla, jsme provedli pokus. Ve vedlejší, dobře izolované místnosti, kde lze předejít vnitřním zraněním techniků, je zaznamenávána každá fáze pokusu. Technicky ověříme ještě jedno místo z Bible. Zprávu proroka Ezechiela. Ezechiel říká:
A aj, vítr tuhý přicházel od půlnoci a oblak veliký a oheň plápolající a okolo něho byl blesk a zprostředku jeho jako nějaká velmi prudká světlost zprostředku toho ohně. Zprostředku jeho také ukázalo se podobenství čtyř zvířat, jejichž takový byl způsob podobenství člověka měli. A po čtyřech tvářích jedno každé a po čtyřech křídlích jedno každé mělo. Ruce pak lidské pod křídly jejich, po čtyřech stranách jejich. Přes Los Angeles jsme letěli do Laguna Beach k inženýru Josefu F. Blumrichovi. Byl vedoucím oddělení konstrukční projekce NASA. Jeden ze sedmi, kteří obdrželi medaily za mimořádné služby NASA. Erich von Däniken se ho zeptal, jak podle jeho názoru vypadala kosmická loď. Tento tvar jsem vytvořil podle starých rukopisů. Nejobtížnější bylo vytvořit střední těleso. Jakmile jsem ho měl, odpovídal jedné z vývojových forem NASA. Zde vidíte čtyři vrtulníkové jednotky, které prorok ve své zprávě vždy označuje jako cherubíny. Nahoře je nasazena velitelská kabina. A zde, tato červená část, to je do ruda rozpálený chladič reaktoru nukleárního motoru. Tohle je jedna z vrtulníkových jednotek se čtyřmi křídly. Zde dole visí to, co prorok nazývá rukou. Je to mechanicky ovládaná ruka, kterou už dnes také dokážeme vyrábět. Ezechiel dále pak říká. A když jsem hleděl na ta zvířata a aj kolo jedno bylo na zemi při zvířatech, na čtyři strany své jíti majíce chodila. Pane Blumrichu, jak fungovalo podle vašeho názoru toto kolo? Kolo bylo vysunuto z těla vrtulníku, vysazeno na zem a mohlo se pak jako každé obvyklé kolo pohybovat dopředu a dozadu. Kromě toho bylo možno dosáhnout příčných pohybů pomocí pohonu na jeho jednotlivé prvky, takže kolo mohlo jezdit ve všech směrech přesně tak, jak to popsal prorok Ezechiel. Inženýr Josef Blumrich získal za svou konstrukci kola v roce 1974 patentovou listinu Spojených států pod číslem 378-99-47. Vzpomeňte si, na staročínské kresbě tuší bylo stejné kolo. Zdá se, že by se dnešním technikům vyplatilo studium starých textů. Nejlepší ucho světa je radioteleskop v Arecibo na ostrově Puerto Rico. Jeho parabolická zrcadlová anténa má průměr 300 metrů, je tedy třikrát větší než fotbalové hřiště. Anténa z ocelového drátu přijímá signály z hvězdných soustav, z nichž světlo letí k Zemi miliardy let. Srovnejte. Světlo ze Slunce doletí na Zemi za 8 minut. Pokud existují signály vysílané mimozemskými inteligentními bytostmi, tyto uši je musí slyšet. Mohl člověk zachytit takové signály? Ne, ale to se ani nedalo očekávat. Za tu krátkou dobu, co je máme k dispozici, bychom museli mít mimořádné štěstí, abychom náhodně narazili na hvězdu, na které právě v tomto okamžiku žijí bytosti, s nimiž můžeme komunikovat. Tyto technické kolosy činí slyšitelným to, o čem dosud hovořili jen básníci. Hudbu sfér. Vesmír není němý. Mléčná dráha syčí. Saturn bručí. Slunce vzdychá. Člověk. Když mimozemšťané uvolnili svůj inteligenční skok, muselo to nechat stopy nejen na Zemi, ale také v samotných lidech. V lidském mozku. Lidský mozek je jedinečný. Nikdo ho ještě opravdu neprobádal. Podle našeho názoru mohl vzniknout křížením mezi pravěkými lidmi a bytostmi z jiných planet. Lidský mozek se odlišuje od mozku zvířat výstavbou nového mozku, nové mozkové kůry. V tomto novém mozku jsou lokalizovány důležité funkce, které zvíře nedokáže vykonávat.
Toto je průřez naším mozkem. Jen v kůře velkého mozku je 14 miliard mozkových buněk. Všechny reagují na nejmenší elektrické podněty. Řídící systém, jehož výkonnost zdaleka přesahuje vše, co dosud umí pozemská technika. Toto jsou mozkové buňky při 200 tisíci násobném zvětšení. Vyzařuje elektrická energie, kterou v sobě nosíme, také na venek. Kirlianovy fotografie umožňují toto vyzařování vidět. Způsob fotografování byl objeven ruským inženýrem Kirlianem. Toto jsou ruce. Konečky prstů. Zřetelně vidíme elektrická pole. Optická senzace. Rentgenový snímek ruky s Kirlianovým efektem. Je tohle aura? Astrální tělo, o němž hovoří stará zobrazení a rukopisy v Austrálii, v Indii. U křesťanských svatých. Poprvé tu vidíme nafilmováno vyzařování lidí. Je to pochopitelný technický proces, jenže u každého probíhá jinak podle jeho tělesné a duchovní konstituce. Kirlianova fotografie je teprve na počátku. Jaká tajemství psychiky nám ještě pomůže odhalit? V mozku dodnes existují části, o nichž víme, že jsou funkční, ale nevíme, co dělají. Jenže právě tyto části představují více než polovinu našeho mozku. Stejně jako Deniken je i mnoho vědců přesvědčeno, že je v nich uloženo poznání, které do nich vložili mimozemšťané. Je to naprogramováno? Jakási zásoba znalostí, kterou je možno vyvolat? Také víra v další život naší duše, s kterou se setkáváme ve všech náboženstvích, může být zakotvena zde. Mezi vírou a znalostí leží rozsáhlé pole nevědomí, parapsychologie. Exaktní vědy berou parapsychologické jevy velice vážně. Existují ovšem také jevy, které nelze přesně definovat. Vůči těm se staví kriticky. Snad jsou tyto jevy ve vztahu s dosud neprobádanými oblastmi mozku. Neprobádané síly jsou v každém z nás. A každý se o nich může přesvědčit. Položte vedle sebe dva lístky stejné rostliny. Soustřeďte veškerou svou sympatii na jeden z nich, v tomto případě na levý lístek. Zjistíte, že druhý lístek, kterého jste si nevšímali, zvadne rychleji. Jak je to možné? Snad to jednoho dne vysvětlíme s pomocí Kirlianovy fotografie, neboť rostliny mají podobné vyzařování jako lidé. Reagují snad rostliny na elektrické podněty, které vycházejí z našeho mozku? Zdá se to být neuvěřitelné, ale svými myšlenkami dokážeme ovlivňovat také mrtvou hmotu. Pokusme se o to. Postavte skleničku obráceně. Vytvořte válec z kusu lepenky. Upevněte na jeden z obou jeho otvorů kříž z dvou lepenkových pruhů. Předem kříže prostrčte špendlík. Nyní nasaďte lepenkovou rourku váleček se špendlíkovou špičkou na skleničku. Ruce držte takto. A nyní se soustřeďte. Myslete jen na to, že se váleček musí otáčet. Musí se otáčet. Plamen svíčky ukazuje, že tu není žádný průvan, který by mohl pohnout válečkem. Jakmile se váleček pohne, pomyslete si, váleček by se měl zastavit. Jakmile se zastaví, rozkažte, otáčej se v opačném směru. Zkoumali jsme to, skoro každý z nás dokáže provést tento pokus. Technika se rozvíjí nezadržitelně a stále rychleji. Chyby včerejška se díky technice stávají skutečnostmi zítřka. A přesto je každý z těchto kroků vpřed jen dalším začátkem. V lidech žije touha po objevování.
Ono poselství bohů v nás nezná žádné hranice ani žádný odpočinek. Ještě před několika desítkami let důvěryhodní vědci ujišťovali, že přistání lidí na měsíci je biologicky a technicky nemožné. Dnes už patří podobné snímky k běžným. A první úlomek měsíčního kamene je již jen muzejním exponátem. O Venuši se ještě před 50 let v učebnicích psalo, že se skládá z plynu. Dnes už fotografie vyslané sovětskou kosmickou sondou dokázaly, že Venuše je tvořena pevnou hmotou a jsou na ní kontinentální útvary. Vesmír se stává výzkumnou laboratoří našeho století. Odjakživa nás vnitřní přetlak nutí k tomu, abychom odhalili tajemství hvězd. Stále hlouběji a dále pronikáme do vesmíru. Tato létající tělesa mají různé tvary a modely, ale všechny mají společný a stejný cíl. Výsledky, které získáváme z výzkumu vesmíru, se stanou základem budování nových kosmických sond, které vyrazí jako kdysi sondy Pioneer bez lidské posádky ke vzdáleným planetám. Jsou tedy všechny naše astronautické pokusy jen ozvěnou volání z vesmíru? Naše sondy již krouží kolem Marsu, kolem Venuše, kolem Jupiteru. Brzy se již začnou přibližovat ke vzdálenějším planetám. K Saturnu. Merkuru. Uranu a Neptunu. A jednoho dne lidé opustí naši sluneční soustavu a proniknou do nekonečných prostor Mléčné dráhy. K jedné z těch 2 miliard planet, na nichž, jak je vědecky dokázáno, je možný život. Je život možný. Je život možný. Je život možný.